Gusu, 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 dávka srandy, co čeká jen na tebe. Ne! Nesnáším tak deathmatche vysraný, vole. To je taková kokoťárna. Ježíš, dozad, píčus! Sundám ho. Sundám prostě koní mrdat. To je debil! Ne, on mě zase dá dozad, to je kunda! Vysranej ocás! Cípně, děvko, na žerce, jdi do prdele, ty zmrde! Ne, vůbec ne. Snáším kundy, vole, vždycky jde zádíček mě ladně. No, tref si mě ještě jednou, tepička, to víš, jo. Ježíš, já střílím po jednom hovadu a druhý hovado mě dá dozad. To je demence! Zase na respu! Ne, to je Dave mě zabil, no to se poseru, když mě zabije takovýhle kokot. No jasně, on mi dá hlavu. No, Ne, jo, a jak on mě věděl, kurevník asi, no. Seru na ně, vezmu klasickou starou dobrou brokovnici a jdu je vyhazovat piči. Ne, 3 broky dozad. No a tamhle nějaká kunda zase ve středáku kempí. On tam je jedinej na celý mate ty VC zakempenej pičus a on mě zrovna vytáhne. Ne, to je kund prostě, on na metr si... Na metr a on si zamíří, piča. Ne, jo! Ne, on mě dá dozad. Jasnej, sexilák. On mě bešne na 4 metry. Tady do hajzlu. Jo, kde to sebral? Jo, já jsem za stěnou! To víš, jo, ty kunde? Ne! Jo! Jsi tu, bejku? Mluv na mě, ať se uklidním. Danke. To je debil! On se netrefuje, pak najednou mě záhodně vyndá. No proč má... Budu klidnej.